No a výstražné zařízení už prozrazuje, že zásahové vozidlo sboru dobrovolných hasičů Osova Bytýška se přibližuje sem na naše náměstí. Jinak toto vozidlo, které vidíme, tak bylo vyrobeno ve společnosti. Slatiňany Potůček. Ano. Ve Slatiňany. Tak a sledujeme práci hasičů zase také s tou moderní technikou, takže jednak v dýchacích přístrojích použije se z největší pravděpodobností vysokotlaku, to znamená vozidlo je osazeno čerpadlem vysokého tlaku a vlastně tu maketu, kdyby doufejme teda, že nedostane ta maketa úplně ten přímý zásah, protože to by ji rozmetalo. Ne, takže nebude to vysokotlak, je to zásah klasickým C proudem. Takže zatím asi jenom tu maketu tak lehce pošimráme okolo, protože se nemá k tomu, aby se rozhořela. Takže možná chvilečku ještě počkejme, aby ten efekt tam byl větší. Teď se dostaly plameny spod střížky. Jednotka sboru dobrovolných hasičů Osova Bytýška je zařazena v kategorii, kterou my označujeme jako JPO3. Tam se očekává výjezd hasičů do 10 minut po vyhlášení poplachu. Jednotka má také speciální předurčení, také i pro dálniční úsek. Vidíme, že té mapě jsme museli lehce pomoci, tak jak se to samozřejmě nemá za pomocí hozlavé látky, ale vše proběhlo bezpečně, bez problémů, jenom té maketě se nechce hořet. Ale teď je vidět, že už ten požár se dostal už mimo prostor té makety uvnitř a počkáme, jestli nám ta chaloupka více rozhoří a uvidíme bleskový zásah jednotky z Osové Bytýšky. No a než tomu dojde, tak určitě stojí za zmínku, že můžete vidět v letošním roce, nebo máte možnost vidět v letošním roce na jednom místě obrovské množství hasicí techniky, kterou disponují dobrovolné sbory v celé České republice. Po třech letech se vrací na letiště v Přibyslavi největší výstava hasičské techniky, která nese název Pyrokar, letos tedy označení 2011. A hlavní výstavní den je v sobotu 26. srpna. Slavnostní zahájení je v 11 hodin.